Říkal, dobře, Dynamo. Ne. A Katka už brala, ta by mu mohla vzít. A máte na to 5 minut, jako jo? Ty nevím, kvůli vám, jako do 4 do rána. Spali? Co vezmu prej? Mě to nevadí. Jsi se odesila, veď? Pro co šla? Začal pumpovat. A pak je výskovou. Ducha přítel mě jste zachránila teda. A Kuba, dobrý. Nenočina. Svoboda. Nejle vytažíte si zítra kečenku. Ale vidíte, Kuba, tady sebou regulárně se zamutal. Nemá brýlet, jo? To bychom ale měli kontrolovat. Tohle to jsem fakt teda nečekal. Tohle to jsem vůbec nečekal. To je úplně kvalitní. Ty jsi zase natáčel, jo? Jsi byl na záchodě? Ne, vůbec ne. Co pak vidíš, že bych byl na záchodě? Kubo, kde jsi? Jsi tam drfil nebo ne? A to musí nejde, jako však to je malý. Počkej, ty jsi tam nalil vodu, ne? Ne, nalil. Ty máš do toho moc, to je špatný. Co ty to máš? Co se tady stalo? Pojde se taky tak nic nebylo? Tak nějaký podezřelý, ne? No to tady to přetej... Ježiš. To říká na čůra. No nic, no. Do laborky, jo? Já to tady vyřeším, hele. První vzorek dobrý. No nevím. Tak to tam načurali. Jo. Mary se udělal špatně. Mary tam na to ještě, že už čurá. No, tak co, jsou v tom cukry a nebo byl v tom zlatopramen. Citronovej. Budeme doufat, že do rána vyprchá. Žádný jsem se vypadla ty vodu, kluci, ne? Žádná gábina. Oni fakt do toho čurali, jo? No, poctivě no, takže ty se přiznejte, co jste pili, protože v tom byl alkohol. Já štávu, kora. Z vodku. Z vodku. Z vodku. Jste v košulty nechte, ale to stojí. No. Jsi se měl teď Sprite? Sprite? No. A kde je to? Za celý den? A ten, a ty piva tam to kdo? Ta Hanka, hlavně. Takže ho nebyš. Jsem měl jednou svoje den, ale... Mě je tady docela špatně.
Díky, kluci. Dopingem jste neprošli. Dopingovou kontrolu jste neprošli. Zítra vám bude udělen ortel. Znáte se ještě? To by ještě něco plabalo, ne? Takže pivo, ty... Počkej, to už je jako před 4 hodinama, nebo... No, teď zase jako jednu. A ty? Se přiznáš jako dobrovolně, nebo... A k čemu? Ale Mary je vrhnou, ty Tak... To řekneme zítra, jo? A Mary mizí. Já to mám jako vezěval. Já se šomo. Uklízí se to sama. A já mám tady krásnou zbolu. A by to rozpustila už. A už by si šla asi lehnout. Tak teď si dobrou a nejšrát. Jo, Mary. Mary, ale jestli tě to zajímá, to pivo jsem měl až po sportovní aktivitě, až po. To je jedno, ono se to projeví jakoby v 24 hodin, že ho to máš v moči. Tak takže dobrou noc. Ráno řekneme, jo, ale ti to posledně. To nevím, Mary, nevím. Fakt. Tak je to na vás, no. Musíme. Už jste čurali, vy čurali. Tam jdete, vy jste čurali. To bylo super. Pěkně, Mary.